Ahoj, já vás moc zdravím u nového videa. Nějakou dobu jsme se neviděli a já vám hnedka povím proč. Já totiž, když jsem minula dotočila to poslední video o tom, jaký byly moje narozeniny, tak vlastně ten samý den, nebo v tom videu jsem říkala, že mi není úplně nejlíp, ale že doufám, že to bude dobrý, no tak to nebylo dobrý. Ještě ten den jsem totálně odpadla, myslela jsem si, že to je chřipečka, no tak to byla chřipečka, ale taková ta, která má svůj název, která před pár lety ochromila celý svět, asi všichni víte, kterou myslím, takže jsem úplně ulehla, zaplať pámbu, mi to nesedlo na plíce, sedlo mi to na, na únavu, ne, prostě jsem byla úplně vypnutá, fakt jsem x dní jenom ležela, spala, ležela, spala, neměla jsem energii na nic, na telefon jsem nekoukala, na televizi žádný seriály, nic jsem tak jako fakt, fakt jsem nic nedělala, ani jsem nečetla, protože mě prostě bolely v oči, všude takový jako ten nepříjemný tlak v hlavě a bolest. No, pár dní teplota, ale už jsem dobrá, už jsem zdravá. Přišlo to teda v době, Kdy se mi to jako úplně nehodilo, protože zrovna byla potřeba udělat ještě před těma Vánocema spoustu věcí a mě to tělo prostě nepustilo. Já jsem to dávala na Instagram a tam jste mi právě psali, jako to není nic překvapivého, že jsem říkala, že jsem unavená, že toho bylo hodně, tak to tělo prostě logicky vyplo a vlastně je donutilo odpočívat a zastavit se. Takže jste měli svatou pravdu, já jsem si odpočinula a zdravím vás teda zpátky. Dneska je 30. prosince roku 2023. A to znamená, že pozítří máme nový rok? Rok 2024, což bude osmičkový rok. A co jsem tak četla a poslouchala, tak to má být moc pěkný rok. Vlastně to, co se událo v roce 2023, tak nějaký změny, které proběhly, nebo přání, které jste si přáli, to jsem tak jako divně, ale přáli jste na něčem, na něčem začali pracovat v tomhle roce, tak ta 24. to tak jako poletí. Já jsem včera zrovna měla puštěný video a tam paní povídala, že jeme v době fakt rychlý, době a nejenom, že se dělo věci rychle kolem nás, všechno tak jako urychlený, zrychlený klikneš na počítači, už to netrvá 20 minut, než se otevře okno, ale ani ne půl vteřiny, ale že i přání se plní rychle a že když člověk na něčem začne pracovat, o něco se začne snažit, tak už to netrvá 30 let, že vidíte ty výsledky, ale že je to fakt rychlý, že tahle ta doba nám strašně přeje a že se teda můžeme těšit v roce 2024 ještě na větší rychlost, než tomu bylo v předešlém roce tak to se jako těšíme samozřejmě. A měla jsem z to takový jako hezký pocit a celkově, když uh, si právě čtu o tom, jaký má být ten rok 2024, co to má jako přinášet, v jakém duchu se ten rok ponese, tak mám takový jako hezký, příjemný pocit a chtěla bych ho převést i na vás, protože cítím to i teď, i jsem to cítila o Vánocích pár dní zpátky, že ano, radost, hehehe, hi hi hi, ha ha ha, paráda, všechno skvělý, ale zároveň jsem sobě cítila, že spousta lidí to takhle nemá. Protože, jak jsem říkala, 23. byla docela změnová, hodně čistící, byl to čistící rok. Takže se nesly v nějakých rozchodech, v nějakých odchodech. A spoustu lidí, nevím, protože jsem cítila, že dost lidí bylo smutných a je. Hele, to je strašně divný, jsem si zapálila svíčku, a už po třetí se mi znova, znova, nasvěcovala. A je ten plamínek strašně slabý, to je divný. Jinak, to je jenom taková malinká odbočka. Tady toho andílka jsem předtím měla tady nahoře. A jak mi bylo špatně, tak třeba po třech dnech jsem si ho sundala z té poličky, dala jsem si ho sem na stolek. Jela jsem tam ty svíčky pořád, v ten, jak ten jako první jeden den. A následujícího dne se mi udělalo konečně líp. No, že mi andílek pomohl. Ale zpátky teda k, k té věci, co jsem mluvila předtím. Takže jsem cítila, že dost lidí bylo smutných, dost lidí bylo samotných, nebo cítili se sami. Třeba dost lidí přišlo o lásku. A když jste na vánoce sami, nebo jste třeba s vaší rodinou, ale chybí vám tam ten jeden člověk, ta láska, ten chlap nebo žena, tak si prostě člověk nepomůže a je smutný a třeba čeká na tu zprávu, kdy přijde aspoň to užij se hezký Vánoce, šťastný a veselý a ta zpráva nepřijde a můžete dostat dary z celého světa a stejně to takový jako, že jo, děkuju no a pak si půjdete lahnout a, a budete prostě smutný. To samý cítím i s tím koncem roku, že spousta lidí je spokojená, jako třeba já, já jsem naprosto spokojená, šťastná, a zároveň v sobě cítím, že jsou lidi, kteří to tak nemají, pro který je to těžký a Jestli jste to právě vy, tak k vám mluvím a je všechno naprosto tak, jak má. Věřte tomu a všechno se děje jenom pro vaše dobro. Třeba jste si mysleli, že ten partner, partnerka, práce, přátelství je to vaše, to pro vás. A ono to dopadlo úplně jinak, ukončilo se to, utlo, byla tam třeba nějaká zrada, nějaká křivda. Nemůžete se přesto dostat. Věřte prostě tomu vyššímu vedení. Já vím, že pro některé lidi je to strašně těžký, co si neudělám sám, to nemám, já vím všechno nejlíp, když to nemůžu tady vidět, držet v ruce, tak to neexistuje, ale myslím si, že následující rok, 24, vás přesvědčí o tom, že to takhle prostě není, takže to jsem chtěla říct k tomu, tak jako vás trošku podpořit, poslat vám obětí, že bude dobře, že jste přesně tam, kde máte být. Jsou věci, které jsou prostě předem dané, osud existuje, něco si ta vaše duše vybrala, z nějakého důvodu tu jste a je to všechno tak, jak má být, prostě tomu věřte a nebojujte s tím životem. Fakt nebojujte, protože to je strašná ztráta energie. Život je krátký na to, abyste, abyste jako proti něčemu bojovali a tak jako byli v křeči a ve vzteku. To K čemu se chci dostat? Měla jsem strašně zajímavý zážitek totiž a chtěla bych vám o něm povyprávět. Já jsem totiž, moji milí kamarádi, byla na čtení duše. A to mi moje kamarádka, která je taková jako, uh, nechci říct EZO, protože to jako tu nálepku úplně nemám ráda, ač já to neberu hanlivě. Vím, že se to, když se to jako někde zmiňuje, tak se to bere v neúplně hezkým jako slova smyslu, já to tak neberu, ale nechci tomu tak říkat. Spirituálně ji víš. A Poslala mi odkaz na jednu slečnu na Instagramu, ať se na podívám, že zveřejňuje nějaký docela zajímavý historička. Slečna je médium, ale ne takový médium, co se věnuje uh, těm obou břehům, že spojuje třeba vám zemře babička, vyjdete k, týhletý, k tomu médiu a to mám, vás prostě propojí. Tak tahle slečna to tak nemá, ta se věnuje trošku jinému odvětví, řekněme. No a mě byla taková hrozně příjemná, něco mě k ní táhlo, říkám, hele, tak já se k ní objednám. Tak to začalo tak, že teda jsem jí napsal, že mám zájem. Počkejte, pauza na čajíček. Mimochodem, tenhle čaj jsem měla roky v Praze, ještě když jsem byl s kamarádkou. A rozbil se mi. Byl vlastně jsem z toho hrozně nešťastná, protože ho, ho opiky neprodávají. A viděla jsem před pár dny u mojí kamarádky na storíčku, že ho prostě měla v obyváku na stolku. A já říkám, pane Bože, to je můj hrneček, to je můj hrneček, říkám, až budu u vás, promiň, ale já, já vám ho prostě ukradnu, protože to je můj hrneček, já ho miluji, já ho musím mít. A jak říkám, on už se neprodává. No a si před předevčírem jsme se s nima sešli tady v Praze za náma, přijeli a rozbalem si dárečky a a tam byl tenhle ten hrneček. Ona mi říká, hele Lení, jako mě to bylo, jako, nebo je trochu blbý ti dávat jako použitý hrnek, ale když si říká, že bys nám ho stejně ukradla. <laughs> Takže já nemůžu být šťastnější, jako tyhle Vánoce, dokonalost, nádhera. Tady jsem dostala další dokonalost a nádheru a to se právě vztahuje k té médium slečně, to já vám povím. Dostaneme se k té knížce, nebojte. Ale už to zase. No, nezhaslo, ale za chvíli zhasne. To je fakt divný, zvláštní. Předtím tady svítil celý den, před tím, před natáčením. No, to je jedno, pokračujeme. Takže jsem se k ní objednala, ona mi dala termíny, dvě možnosti, já jsem si vybrala, jinak to potom už měla do konce roku plný, takže jsme si nějak domluvili. A říká, uh, jo, dva dny, prostě přijde platba v pohodě, když nepřijde, tak prostě ten termín padá, nabídnu ho někomu jinému a napiš si znova. Jasně, v pohodě, všichni to chápeme, ale život šel, já jsem si to přečetla, pak jsem na to zapomněla a najednou mi jednoho dne ráno došlo, třeba o čtyři dny později, pět dní později, že jsem prostě zapomněla. Tak jsem jí napsala, omluvila jsem se, hnedka jsem poslala ty peníze, ne, neposlala vlastně. Já jsem se jí zeptala, jestli je ten termín ještě volný, že se omlouvám, že jsem prostě zapomněla, pak jsem neodepsala, bla, bla, bla. A ona mi říká, hele, úplně všechny už mám plný, ale ten jediný tenhle na tebe prostě čeká. Ten normálně je, jak, kdyby byl fakt pro tebe. Říkám, jo, super, beru ho, beru ho, hnedka jsem poslala peníze a pak jsme se teda sešli online s tou slačnou. No a čemu se ona teda věnuje? Ona probírá nějaké vaš, jako, vaše poslání tady, tady na světě, v téhle reinkarnaci, v tomhle životě, a řeší s váma i minulý životy, co jste dělali, jak jste žili, kdo jste byli, jak stará je třeba vaše duše. A bylo to strašně, strašně, strašně zajímavé. Vidíte, že já mám tyhle věci ráda, že se o ně s váma i jako ráda podělím. Takže a i vás to hodně zajímá, jsem si všimla, že jste jako se mnou třeba rozebíráte jako ve zprávách, v komentářích, takže si myslím, že i tohle bude pro vás zajímavý, samozřejmě vám dám kontakt na tu slečnu, uh, její Instagram, ona vlastně natáčí i na TikTok a na YouTube takový videjka, ona je hrozně zajímavá, Jí je 23 let, teď končerstvě a teda fakt je úplně jiná, to z ní cítíte, že ten člověk uh, je jinačí prostě no a pár minut předtím, třeba čtvrt hodiny předtím, než jsme se teda měli sejít přes Instagramový videohovor, tak já jsem si tady dělala čaj a nějak jsem si tak jako na ní myslela a najednou mi přišla zpráva. No, můžeme hádat, od koho byla. Byla právě od Nikči a tam mi píše, že už se na mě těší, že jí jako o mně přišlo spoustu informací, že se těší, až mi je předá. No, tak jsme si pustili ten hovor. Ona takhle zvedla uh, A4 papír a celý to bylo popsaný. A já jenom na to koukám a říkám, wow, takže jsme začali. A ona mi říká, no tak v první řadě, ty jsi strašně, strašně, strašně stará duše, tvoji duchovní průvodci tě nazývají ta moudrá, což musím říct, že už jsem někde slyšela. Někde prostě už to ke mně došlo, tahle informace. A vlastně obecně jsme se s tou Nikčou i shodli, že vlastně nic, co mi řekla, pro mě nebylo úplně, že prostě ne. A já tohle stala třeba i se seberozvojovými knížkama, knížkama o vztazích, nějaký jako informace různě z videí, z rozhovorů. Pro mě je to, jak kdyby nám takové jako osvěžení, jak kdybych to věděla, ale jenom takový jako jo, jo, vlastně jo, to je pravda. Ano. Že jsi tak jako třeba přes knížku něco, Nikdy jsem se v tom nevzdělávala nic, ale prostě čtu a tak jako, jo, jo, ano, takhle to je, uhum, vem. A to ona mi vlastně říkala, že bude i z tohohle, z toho výkladu, že ta duše si to jenom, nebo ne ta duše, ale já si to prostě nepamatuju. A tak jako jsme se bavili o nějakým mým původu, o těch jako předešlých životech, co bylo moje poslání, co je teďkon, jaký je a bude tenhle ten můj život, tahle inkarnace, proč, nějaký moje dary, to, jaká jsem, jaký jsou třeba moji uh, právě ty duchovní průvodci, jak vypadají, třeba to vám, to vám povím, jsem se dozvěděla, já od malinka, od malinka miluju kočkovitý šelmy, kočky všechno, ale fakt jako lvy a lvice to je moje zvíře. Fakt od malička, co věnce, co pes, kočka krádí, klév miluju lvy, jo. A já jsem se dozvěděla, že jsem někdy, to jsou ale fakt jako miliony let zpátky, prosím vás, já jsem si myslela, že mi třeba poví, no v minulém životě si byla, já nevím, v Japonsku si válela sushi rolky. Jo, takhle, jak jsem si to asi představovala. A ona šla úplně, úplně, jako miliony let zpátky. A vyprávěla mi, že jsem byla v nějaký, na nějaký planetě nebo v nějaký rase, prostě něco s kočkama. Že ty lidi vypadaly tak jako kočiče a pak mi posílal po tom hovoru nějaký fotky a ona mi říkala, hele, podívej se na to, to ti tak jako pomůže se rozpomenout a pošli mi, jak se budeš cítit, když budeš koukat na ty fotky. No, já jsem vlastně ty obrázky vložím. A samozřejmě jsem se cítila, jak kdyby doma. Vyprávěla mi o nějaký planetě Lyra, že původně jsem právě z Lyry a vyprávěla mi, jak ty lidi jako... Fungujou, že jsem Star Seed, nevím, jak je to v češtině. Tady to je přeloženo jako hvězdný duše, ale Star Seed jako hvězdný semínko, něco takového. A to mi právě už říkala ta moje ezoká, kámoška, ta spirituální, že si o mě myslí, že jsem právě ten Star Seed. A tady ta Nikča mi to potvrdila. A bylo to, jo, a tam právě, že i ty moje jako duševní průvodci, jsou jako takový jako kočkovitý stvoření kočičí hlava, takhle ty rysy. A ona říká, no a lidi jako ty právě za prvý milují kočky, kočkovitý šelmy, strašně blízký vztah a i mají jako nutkání mít doma kočku. No a když jsme začali ten hovor, tak se sem vyskočil ke mně jaksík a byl tady jaksík celou dobu toho hovoru. A já jsem takhle měla tu kameru a jenom jsem jí stočila takhle tak, jak se říkám, mhm, mm jasně, rozumím ti tak jsem se tak jako se smáli, říká, no to je přesně to, o čem mluvím. A já říkám, že jo, že jsem si vždycky strašně přála mít kočku, jakože obecně strašně miluju zvířata, ale že jsem si prostě vždycky přála tu kočku a viděla jsem se s tou velkou chlupatou kočkou, no když to znáte, už jsem to říkala několikrát. A byly tam jako takovýhle informace, které mi do sebe tak jako zacvakly, že jsem tak jako si říkala, aha, proto jsem takováhle, nebo no jasně, proto je v mém životě tohle, aha, proto tohle, proto tamto a tak jako mi to všechno hrozně hezky do sebe zacvakávalo. A potom, jo, to bylo, kdy to bylo? To bylo po mých narozeninách, tenhle ten hovor, tři dny po mých narozkách a já jsem se předtím nestihla vidět s tou mojí spirituální kamarádkou, potom jsem teda byla nemocná, že jo, a Kale dorazil domů jednoho dne, a měla jako takovou hezkou taštičku proce zlatou a říká mi všechno nejlepší. A já ne tak jako koukám, říkám, cože, a když už jako... A on mi říká, no, to je od Denisky. A říkám mi, jo, to je ta moje právě spirituální kamarádka, říkám, to je zlatý. Takže se domluvili, on k ní dojel teda pro tu taštičku, aby mi mohla popřát, nebo ne popřát, to by mi popřála, ale prostě, aby mohla jako proběhnout předání těch dárečků. No a tam právě byla tahle knížka. Je to jsou to dopisy hvězdným duším. A ono to je v angličtině letters to star seeds, právě těm hvězdným semínkům. Je to od Rebeky Campbell a tady píšou poselství a aktivace, které vám pomohou rozpomenout se na to, kým jste a proč jste sem přišli. Vypadá to takhle, je to, pro mě je to teda strašně příjemný, ty barvy, všechno. A já na tu knížku tak jako koukám a říkám si ty, hele, tady mi něco nesedí, nebo teda spíš jako sedí. Takže jsem se podívala do telefonu a tam to vidím. Já jsem si totiž objednala karty. To mi říkala i ta Nikča, že třeba nějaké jako karty uh, by tomu mohly pomoct, nebo nepomoc. Prostě řekla, že jí tam přišla informace, a si pořídím karty. A já jsem si objednala karty, které patřejí k téhle knize. Stejný design, prostě to zlatý, takhle to lila fialkový, to jméno se mi vrilo do paměti, ta Rebecca Campbell. Nebyla jsem si jistá, tak jsem se podívala a tam jsem to měla v té objednávce. Říkám, Denny, to snad není možné, já jsem si k tomu objednala karty. No, takže uh, takhle jako jsme se hezky sešli, nic není náhoda, to si pamatujte. A potom ještě taková jako vtipná storka. Já jsem si myslela totiž, že jsem ty karty objednala dvakrát, i pro Denny, i pro mě. A pak na to koukám a říkám, Ježíš Maria, tak jsem psala týden, že říkám, hele, já jsem si jako myslela, že jsem ty karty objednala i pro tebe, ale já tady mám jenom jedno a nevím vůbec, jak se to stalo. A ona, to já ti povím, jak se to stalo. To se stalo kvůli tomu, že já už ty karty doma mám asi dva roky. <laughs> a to jsem si já zase vzpomněla na to, co mi říkala ta Nikča, že jí tam ty moji strážní anděle vlastně řekly, nebo pošeptali, ať ona mi řekne, že jsou vždycky se mnou a že takové ty drobnosti, co se vždycky jako stanou pro můj prospěch, nebo prostě něco, že mi jako pomůže, nebo něco vyjde tak, jak já chci, takže jsou zatím oni a že by jako si přáli jenom, abych to věděla a jako vědomě, abych si prostě uvědomovala, že jsou teda pořád při mně a že mě chránějí. No, tak právě takovéhle věci, no nejsou to prostě náhody, nejsou to náhody a chtěla bych to takhle předávat vám, protože se potom prostě žije strašně, nebo ne strašně, strašně, se nežije, ale žije se o dost s nás, opravdu. Když víte, že jste prostě chráněný, že je o vás postaráno, že se prostě nic nemůže nějak jako strašně posrat, že se, že i když se třeba může zdát, že je něco naprd, no hele, už svítí líp, tak vlastně se to děje z dobrýho důvodu a já, já vím, že to do vás s tím pořád, ale někdy třeba použiju nějakou jinou větu nebo to ukážu na nějakém konkrétním příkladu, který zrovna vy potřebujete slyšet, najdete si v tomto svoje a potom vám bude líp. A to já, bych, to já bych, chtěla, to je to, proč to dělám. A i to mi vlastně objasnila ta Nikča, protože mi řekla, že jsem vždycky pomáhala, že jsem i léčila hodně a že to jako vždycky bylo takový moje poslání, že jsem vždycky pomáhala a tak to bylo takový jako hezký. A mi třeba řekla, že mám takovou jako krásnou zlatou něco kolem sebe, třpitivý. A já tak jako, hm, tak proč já mám asi furt jako ráda to zlato? Už zase od paměti vždycky zlato, že jo? Nebo jsme se bavili a ještě tam zmiňovala nějakou modrou a říká, ty jo, já ti nemů já nějak nemůžu popsat, co to je za odstín. Já říkám, ne, to je úplně v pohodě, to nemusíš, já přesně vím, co to je za odstín, to je prostě taková jako moje modrá oblíbená. A ona, jo, tak, tak chápu, nemusím, víš, a říkám, no, vem. Tak to jsem s máma tak jako chtěla sdílet tenhle zážitek a já jsem koukala, co třeba píšou, co občas zazdílí zprávy od lidí, kteří právě u ní měli nějaký takovýhle sezení, jak jim to strašně pomáhá, jak se jim třeba uvolní spousta bolesti, pochopěj, tolik věcí pochopěj a nějaký to jak, jako navede třeba na jinou cestu, na tu, která je pro ně, vyvede to z nějaký, já nechci říkat, nechci znít tak jako, prostě to řeknu tak, jak to řeknu, že to vyvede z nějaký jako temnoty, že prostě vám přijde, že v tom životě je tak jako ví, temno, nevíte, kam směřujete, nevidíte tu hezkou jako cestu, nějaký světlo na konci tunelu, proč tohle, proč mám vlastně ráno vstát, proč chodím tady do té práce a to ona právě s těma lidma řeší, a tak jako je navede a oni už potom vědí, a je to vlastně hrozně hezký a pak se tím lidem žije líp a když čtu občas ty zprávy, ty screenshoty, co tam dává, samozřejmě bez jména, tak si říkám, jak opravdu jsem ráda, že jsem na ní narazila a jestli někdo z vás by chtěl, jak říkám, já mám její Instagram do popisku, nemáme žádnou spolupráci, jak říkám, já jsem si to normálně zaplatila, jsem úplně stejný její klient, zákazník jako vy, ale tak jako mi to udělalo dobře a tolik věcí jsem se dozvěděla, nebo tak jako mi bylo připomenuto, a díky ní jsem se vlastně dostala na ne na jinou cestu, to jsem se nedostala, a tak jako mě pomohla, navedla, jakým směrem se vlastně dostat k tomu, co je vlastně moje. Jestli to dává smysl, já si myslím, že chápete. Takže to jsem tak jako chtěla říct a jsem hrozně ráda, že jsem zase s váma. Už mi to tak jako chybělo, ale nějak jsem nevěděla. Bo ne, nevěděla bych i věděla, ale prostě tam nebyl takový ten správný si zapnout tu kameru a něco ukazovat nebo mluvit, protože zase hnedka po tom, co jsem se dala do kupy, tak člověk musel jako dodělat to, co chybilo, nějaký resty, to, co jsem předtím nestihla, tak teď se to ale Vánoce jsme měli krásný, měli jsme je klidný, byli jsme s mojí rodinou, bylo to naprosto úžasný, moji rodiče nám udělali nádherný Vánoce, Prostě ta atmosféra, jídlo, pohodička, koukali jsme na sám doma, od rána do večera u nás jeli pohádky a bylo to, bylo to úžasný, fakt to bylo krásný. Hezky jsem si na štědrý večer dala šlofíčka, 25. taky jsem odpoledne vytuhla. Došli jsme i s mojí kamarádkou právě 24. a s kalem pro Betlámský světýlko. A nevím, bylo to celý takový jako hrozně fajn. Fakt jsme měli hezký Vánoce a ač jsme teda 26. se vraceli zpátky do Prahy, tak ty dva, tři dny byly moc hezký. Já jsem vlastně se sborem měla koncert 22. měl být i 23. a vzhledem k státnímu smutku se nekonal, odložil se a ve finále to vlastně bylo dobře, protože mi ten volný den fakt pásnul. Byli jsme doma, žádný stres, nic. Zašli jsme si prostě na takový jako příjemný předvánoční branž s kalem na snídani. Ještě jsme změnili dárek pro moje rodiče, takže jsme 23. řešili dárek pro rodiče. Moje, protože jsme měli nějaký plán, bylo to tak jako zařízený všechno, ale pak najednou mi prostě bliklo při snídani v hlavě, že že by to nebylo dobrý, že tohle to není to ono a hned jsem přišla s tím, co je to ono. No, takže Kale úplně nadšený, dokážete si ho představit. Ale ve finále si myslím, že jsem se rozhodla správně a že, no, prostě, že to bylo dobrý rozhodnutí. Takže naše Vánoce byly moc fajn. Akorát, to se vás chci schválně zeptat. O princezně Jasněnce a lítejícím ševci ta pohádka. Není to hororový? Jako, já si pamatuju, že jsem se toho jako malá bála. Já jsem tu pohádku neviděla třeba 10 let, možná i díl. No a zrovna tam tak jako byla puštěna v pozadí a já jsem si tak četla tu knížku tady a tak jsem to jako občas koukala a jsem si říkala, ty hele, jako já si divím, že jsme na to jako malí koukali, protože to je fakt docela strašidelný. A dávala jsem to na Instagram a spousta lidí, holek i chlapců mi psalo, že jste se do toho taky báli a že do tu pohádku nemáte rádi a nekoukáte na ní. Nebo... Uh, spekla štěstí, jak tam ta Markítka, jak ji chtěli, uh, nevím, jestli to můžu říkat, jestli to má uh, YouTube rád, tohle to slovo asi ne, ale to pochopí, když jste viděli tu pohádku. Už má hlavu v té oprávce, pak ji teda ten Honza zachránil, ale už tam tu hlavu má. A třeba Kale říkal, že tohle by se ve Švédsku nikdy never ever nemohlo odvysílat, že to je jako až moc. Ale my jsme na tom tak jako vyrůstali. A stejně si myslím, že ještě takový ty klasické pohádky, ty, ještě než jsme se tak jako upravili do té jako jemnější, něžnější formy, tak to bylo mnohem, mnohem, mnohem brutálnější, že jo? Tak to jsem si tak jako říkala, jaký jsou naše pohádky a jak by to třeba někde prošlo, někde ne, tak mě ale zajímá ta, ta jasněnka, ten lítající švec a třeba jestli jste se báli do pohádky, nebo jestli ji máte rádi, nerádi a jaký třeba pohádky fakt jako nemáte rádi. Přesně myslím, že ty, co máme rádi, tak to je takový jako podobný, a o tom se mluví, ale mě by hrozně zajímalo třeba, jaký právě nemáte rádi, co není taková ta jako hezká pohádka, u který si odpočinete. Tak to by mě zajímalo. No. A taky mi dejte vědět, jestli... Nebo co říkáte na ten můj takový hlad, ten spirituální talk. Tak to nazvu. Ano. No. Jinak já jdu pokračovat číst, udělám si pohodičku, dneska jsem uklidila byt, kaluška mám pryč, ten přijde, a teď teda si udělám čas pro sebe. A teď bych vám chtěla popřát krásný nový rok 2024. Buďte na sebe hodný, užívejte si ho, každý nový den si užijte, buďte za něj rádi. A nezapomeňte na to, co jsem vám říkala, že je to rychlý, takže si vyšlete nebo zjistěte, uvědomte si nějaký vaše cíle, plány, co byste si přáli, Třeba si to sepište na papír, to je jedno, nebo si udějte nástěnku vizí, na tapetu nebo na ledničko si to nalepte, to je jedno. A věřte tomu, že to přijde. A jestli je to pro vás, dělejte to tak jako intuitivně, ty nástěnky vizí nebo ty plány na papír, co si napíšete. A co je vaše to vaše bude, tomu neutečete. A co vaše být nemá, tak nikdy nebude. Takže s ním bych takhle zakončila tohleto video. Ještě jednou hodně štěstí, radosti, zdraví, hojnosti a všeho do všech let, ale teda teď konkrétně 2024, já vám děkuju, že 23. jste prožili se mnou a já s váma. Myslím si, že jsme si to užili, že jsme toho prožili letos docela dost. Jako. <laughs> Stěhování všeho možného zvířat, lidí, země, nezemě, město, neměsto, všechno možné, nový práce, nový bydlení, dovolený, všechno. Komfortní věci, nekomfortní věci a tady jsme. A já vám děkuju, že jste to teda všechno prožívali se mnou. Bylo mi ctí a radostí a budu se těšit v dalším roce. Tak se zatím mějte krásně a ahojky!